Takže nazdar lidi, my vás vítáme u našeho 5. dílu z Minecraftu a tohle je takový speciál, kde vás provedeme naším serverem. Jak vidíte, za námi už stojí barák, ale... Neřekl, no počkej, jo, však jo. Takže za námi stojí náš barák, ale ještě než vám vše ukážeme, tak vám představím tady hráče. Prostě já jsem Rekvil. A já jsem Shaker. A vítáme vás tady, no. No. Tohle bude takový uvolněnější let's play. No, no to jako, možná jsme mohli vypnout ty monstra, ale to je fuk. Tak máme vypnout? Ne, kašli to už. No jak nám tu bochne creeper, tak to bude dobrý fail, ale. Nebochne, já creepery necháš mě. Dobrá, takže... Počkej. První je provedeme barákem, no dobré, no. Tak jako správný průvodce, takže no. Takže my jsme si rozhodli prostě, že o tom pořád mluvíme v našich let's play, že? Jak magoři. Jo. Pořád zmiňujeme tenhle server. Protože se nám, mně se hodně líbí. No, Rekolovi se hodně líbí, protože to je nejvíc, co kdy dokázal. Zabili jsme draka. No, to je mimochodem super. Můžeme zajít pro vajíčko v let's play. No, mohli bychom. Takže jsme se rozhodli, že teda uděláme takovou ukázku, ať víte, o co jde, ať už nejste tak úplně mimo z toho, co říkáme pořád o tomhle serveru. Takže tak, no a už můžeme teda začít. Takže tady je náš barák, který je víceméně stejný, akorát je myslím větší, než ten, co máme na tom našem... A bylo to vlastně světě. První, co jsme tady měli postavené na našem pozemku. Jo, tak. Takže teďka vás tu projedeme. První můj pokoj. Tady je pokoj od Shakera. To je takový malý, skromný pokoj. Designové poličky, koberec, postel, krásný obraz. Přesně tak, východ slunce. Jako to, to jsou vlastně jeho ty je hory, Monte, které Monte vlastní. To je Monte Everest, jako to je můj Monte Everest. Tak, asi tak. Tady má truhlu, do které se mu nebudeme dívat. Přesně tak, vůbec tam nedívej, to jsou moje intimní věci. Tak, sakra. Tak, jdeme dále. Teďka vám ukážeme... Sklep? Ne, počkej, terasa je blíž. Tady máme terasu, která teda úplně ještě není dodělaná, je tady jenom lavička zatím a... Hlavně k ničemu neslouží zatím. Jeden gauč a tak, to bude takové posezeníčko, až tady budeme zvát nějaké jiné lidi, naše kamarády. Mm-hmm. Ale je tu krásný výhled jako na moře a na les a tak, no. Takže jdeme dále. Tady máme crafting table s tím, jak se to jmenuje, s kohoutkem na vodu, takže pará. To není kohoutek, to je telefon. Jo vlastně, tak jo, tak tohle je telefon. Jako nepoznáš telefon? Tady máme náš krásný sklad, kde to máme krásně roztřízené. Mm-hmm. Tady kobolstony, hlína, štěrk, písek, no prostě to máme tady nějak rozdělené. Ale nehnulo, to mluví strašně úplně na spírování. Já nevím, jestli jsi s něco fetnul. Já mám pocit, že ne. Pár crafting jako... table, pec a... Prostě strašně moc jídla, hlavně mrkví a kambor tady máme hrozně. Koš? No, nádherný koš. Tady je teda připravené místa pro další truhly. Zatím a... jako tady máme strašně moc místa v tom sklepě, ale vůbec nevíme, co s tím. Možná tady bude enchanting table později a tak. No. Já nevím, možná vám, zatím... možná vám tady budeme dělat pohledy častěji na ten server, uvidíme. Jak? No, uvidíme. Spíš asi ne, protože už tady přece jenom moc nehrajeme. Takže... No, kdyby se tu něco radikálně změnilo. Tady je teda kuchyň. Tady to je moje království. No, tady nás projede Shaker, jenom bych chtěl říct, tady tohle je ten pult, který jsme tam dělali, že? Vlastně mm-hmm. u nás. Taky jsme ho dělali. Akorát bez toho koberce. No a teďka nás projede Shaker teda. Tak tady jsou už moje samozřejmě ty Potion Brewing Stand. Tady mám v truhlách připravené, tady tenhle jste můžeš ukázat, nějaké elixiry už tam jsou předpřipravené. Tady, Night Vision, Night Vision Strange, si můžeme rovnou vzít vlastně, protože tam už je teďka noc. Tak a tak co kdybych hodil ten Peaceful? Ne, každý to. Okay. Tady jsou potom připravené ty ingredience na poušny, mám tu rozepsané i jak se který poušen dělá, protože řekl si to není schopný zapamatovat. Krásně to rozepsal, ale ještě jsem nevařil. Tady byla můj nápad, stěna z pecí. Tak, protože my pečeme jak magoři hlavně... Všude je uhlí, jo, dívejte na to. No, všude. Protože máme ho strašně moc a nevíme, co s ním dělat. Tady je krásné umyvadlo, které se používá jako sprcha. Pro mě jako vána taková no. Menší osobní. A tady máme ledničku. Před spánou jídlem, můžeš ukázat, jak ji otevřu. Vidíte, před spánou jídlem. Počkej, ten chleba tam vrátím. Tak, jdeme dále teda. Takže, jo, tady je koupelna. Taková skromná, co dělal Shaker, nic moc, že? Mně to stačí, jo? Mně to stačí. Dobrá je, Shaker. Tak a přesouváme se o patro výš, jelikož na půdu. Tady by možná později mohl být krb, akorát Shaker mi to zatím nechce schválit. Protože on s tím podpalí celý barák, já mám. No, tady je naše tajná enchanting No, místnost. Strašně tajná, oni tady ty obrazy jsou nenápadné, hrozně moc. Bylo to tady lépe zařízené, ale pak jsem to zničil tím, že jsem do toho střelil lukem. No, inteligentně.
No a tady je můj pokoj. No, takový větší než ten můj, ale je jakoby... tady trochu starší mapka, takže tady nevidíte vlastně nic. No, ne starší, ona je spíš jenom blbě vygenerovaná. No, prostě tam nevidíte nic. No, takže to je uvnitř našeho baráčku, to je asi všechno. Jinak tady mám taky políčku z koberců, jsem ho kopíroval. No. Dobrá, tohle je z našeho baráčku všechno. Tak než zajdeme se vyspat, ať není noc. Okay. Tak jo. No, tak já spím. Konečně nejdu spát k tobě, mám vlastní postel, vlastní pokoj, všechno. Však na tomhle serveru máš vlastní postel dlouho. No jo, ale prostě dlouho jsem tu nespal. No jo, no. Tak počkej, já se musím dojíst, ať můžem spírovat. No, to je krásně hoří, dávej si bacha na creepery. Budu se snažit. Jinak tady prostě musíte, to prostě musíte jako v komentáři Rekvilovi pochválit tuhle tu úžasnou cestičku, které on si tady dělá všude po serveru. A tady ty mosty všechny. Jo. No, tam ten druhý je hezčí, ten kamenný. Mně se taky líbí více. Takový římský styl. Mm-hmm. Dobrá, jde, ne, ukážeme stáje? Jo, jdeme tady do, no stáje, jako takový příbytek pro koně menší. Máme tam pár koníčků. No, tři. Které jsme tady táhli hodně dlouho a vlastně no, jedno je vlastně říde. Každý jsme si přitáhli jednoho svého. A tahali jsme, bylo minimálně na vzdálenost 8000 bloků. Můj je ten tmavý teda. Prostě tahali jsme to strašně dlouho, bylo to přes moře, přes hory. A hříb je bez sedla, jo? Kdyby něco. Hříb je bez sedla, jo. Tady máme i nějaké armory na koně, počkej. Ten diamantový je můj jinak. No, bo ho našel zrovna on a já jsem zrovna našel asi 5 ironových. Tak nic, takže to jsou takové stáje. Menší, skromnější. A kam jdeme teď? K farmám? Já bych šel teďka doprava ještě. Doprava? Ne, tam nic není. Tam půjdeme nakonec. Ale ne, tak... Jo, ale nakonec si to přeskáčem. Ale tady... Chápeš? Jo, ale tam už to přece je. No, tak... No to tam přece je. No dobrá, no, ale já to nepřeskáču. No, já to budu třeba skákat, to je fuk. A já tě budu sledovat, no. Tady jsou jinak jatka, nevím, jestli to Rektu ukázal. Jo, tady si vždycky vyhážeme... Protože máme nedostatek pírek, tak si tady vždycky vyhážeme vajíčka, teďka tu zrovna žádné slepice nejsou a počkáme, až to vyroste a pak to všechno vyzabíjíme. No. Zatím jsme to teda moc neuplatnili, no, prostě postavili jsme to nedávno. Tady se snažíme uplatnit genocidu. Tak, jdem dál. Je šíp. Teďka jdeme do naší takové, ježiš, mi došlo jídlo, jdeme do naší farmářské oblasti. Mm-hmm. Kterou jsem jinak kompletně stavil já, protože... No, kompletně. Dobře, jednu budovu tam má Rekfil. Jednu budovu tam má Rekfil. Já jsem si jel jednu automatickou farmu zkusil taky. Ale jinak jako prostě okopčili ode mě. No, tak já jsem to předtím neuměl a ty jsi mě to naučil. Takže tady je jinak... Brambory mrkev, nahoře mrkev, dole brambory. Tady je farma navíc, všechno je to automatické. Co děláš, prosím tě? Jaký komár, nebo co to je? Co ti zdá, je zavřené. Tady je, lítal tu, já jsem ho viděl tam nahoře, vidíš? Prosím tě, můžu se dobrá, takže tady je vít. Jo, jinak ty farmy jsou automatické, to si potom budeme stavět určitě i v našich let's play. Takže vám to vysvětlíme a ukážeme, kdo to no, neví. No, ale já si myslím, že to jinak všichni, kdo hrajou Minecraft nějakou dobu, takže už to znají. Tady, tady tuhle tu teda výjimečně stavil Rekvil, to je na Netherwardy. A potom tady jsou farmy na zvířata, tady je na prasata. To jinak, co jsem to jsou krávy, já, vole. Jo, na. Pardon, pardon, se to plete. Tam dole jsou ovce teda, s něma jsme se hodně dlouho štvali, protože oni se zdrhali. Oni se nevím jak, ale umí se prostě jako když je dáte na normální výšku toho plotu, jako by, že kdyby byly, počkej, já u sebe nemám žádné bloky, máš u sebe nějaký blok? Nemám blok. Aha, nic, tak prostě kdyby tady byl blok a stály na něm ovce, tak oni se umí nějak bugnout přes ten plot. Nevím přesně jak prostě, to dělají, ale umí to, takže a musíte... Dávali o dva bloky níže, no, no protože bloky. Z jednoho ještě skočí zaznaté, no. Oni to vyskočí a zase se bugnou, no. Takže se to pak naháněli ovce. A navíc se bugovali i přes ten plot, ne, nějak nebo... Já no. Nevím, přesně. Prostě byli hnusné na nás, škaredé. No. A pak tady ještě normální farma na slepice, ze které vždycky bereme bajíčka. No, prasata jsme neřešili, protože prasata... Přece jenom ty krávy stačí. Krávy, slepice, to všechno stačí. Přesně, z toho máme plno stejku z těch krav, když jich máme tolik, že? No. Když je už jdem pozabíjet, ale vlastně teďka už ani nechodíme, protože ledr nepotřebujeme víceméně. Ledr nepotřebujeme a jídla máme strašně moc, máme mrkvy a brambora, nevíme co. To by bylo jedině, kdybychom na tenhle server chtěli někoho přidat a třeba mu dát nějakou začáteční výzbroj nebo něco. No a to už vlastně máme skoro všechno. Možná že? By se to časem otevřelo i jako multiplayer pro fanoušky. Teďka už to můžeme jít, počkat, tak ještě zajdeme ukázat to, co bylo tam na tom, tam napravo. Jo, ok, a pak ukážeme to, že? To si mohli vzít ty speed potiony. A to už je fuk. Jo, tak... Já myslím, že i tak to bude rychlé. Tak.
Tak jo, takže tady je zase most, který stavil Requil, je na něho strašně hrdý. No, tady na to ani ne. Počkej, neukazuj to ještě, co tam je postavený, dvěj neboj, se neboj, neboj. Tak, tady máme Branch Mine. Mhm, tady máme ten, portál a Branch Mine. Tady je portál, no, taková černá střecha, ale tak vyšlo mi to tak tak, no. No, a tady je Branch Mine, nebudeme skákat asi dolů, jakoby normální prostě jáma na úroveň 12, tam si kopeme ty chodbičky na diamanty. Počkej, já se kouknu dolů, ať to vidí. Tak. No. Máme tady i provizorní schody, které ale vůbec nepoužíváme teda. No, že vždycky nahoru se dostaneme home a dolů. No, máme tady taky ty dva pluginy, že vlastně. Doprava a teďka zase zpátky. Jo, myslím, že moc toho neviděli, že se neboj. No a teďka přichází naše finále, co jsme stavili vlastně na, jako na poslední. Naposledy, když jsme tu hráli, i když no. Možná ne, naposledy byly ty jatka, ale tak no, to bylo ve stejný den. Zároveň. No a takže půjdeme po mém krásném mostě. Kamera. V řeckém stylu. Římském, řeckém, to je fuk. To oni ty styly stavební mají podobné trochu. To je fuk, stejně si nepoužil ani jeden. No prostě tady takové krásné sloupy. A tady je prostě náš, jestli někdo zná seriál Wipeout. No tak to seriál, jsme... no, soutěž spíš. Soutěž Wipeout. Tak tady jsme udělali tak tady takovou jsme, tady parkour mapu. Parkour mapu, Rekvil tady stavil tuhle tu vyhlídku na to a já jsem stavil ten parkour. Není to nic moc těžkého, je to zatím lehké, ale není to ještě dokončené. Takže Shaker nám skočí to, dolů, no potom? Potom skočím dolů a ukážu to. Zkusím to přeskákat, ale já si to nezvládnu, protože já jsem lama. No jako já to nezvládnu vůbec, já jsem ještě nedokončil no, ani jasně, první sérii. No jasně, se sekne na tom čtvrtém skoku hnedka, můžeš to na to namířit. Jo, to je tady ten, jo. No, tady to už mu prostě dělá strašný problém. A někdy to skočím, ale no. Ano, prostě... ale pak nedáš ne ten za ním. No, ten už jsem taky párkrát dal, ale ten za ním ještě ne. No a prostě tohle má být jenom takové první kolo rozdělené do třech úseků. A potom tady tam to budou... je vždycky checkpoint, ty větší ty, kde je ti kde jsou ty žebříky, jo, no. Tam. To je tam. Vždycky checkpoint a pak tady a ještě tam. To není postavené, ale pak tady bude takové finále okolo celého tamto. Kde budou vlastně ty obří koule a takové věci, co bývají přímo v tom seriálu, nebo v seriálu. Soutěži, no. No a jinak je to rozdělené ještě na tři úrovně. No, počkej, tak já budu skočit dolů. Červená, modrá a zelená. Musí se přeskákat vlastně všechny, tady je jo, dokončení kvalifikace. Jo, tak já už skáču, jo. Je to klasifikace nebo kvalifikace? Kvalifikace. Jo, dobrá. No a jo, to jsem řekl blbozma. No a tady se dojde a pak bude nějaký zase takový most podobný. A ten bude tam. Hej, počkej, tak já jsem tě neto, no, tak prostě Shaker už je tam, to je fuk. No tak já to skočím znovu, no, aby to nevidět. Ach jo, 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 a udělali jsme to tak zákeřně, že když spadnete na posledním skoku, tak se musíte vrátit úplně na konec. Úplně, ano. Jinak tady jsem krásné padací dvířka, stoupnete a propadnete se. Chtěl jsem to dělat na tlačítko, ale ze začátku mi to nešlo a pak jsem se na to vykašlal, no Shaker už je zase tam. To zase nenatáčel. Tak ukázala se svoje dvířka. Ježišmarja. Už to znovu neskáču. To je jedno, prostě Shaker už má skoro... Je, tam ti to dalo damage. Jo, to tu má dát damage. A to je fuk. Takže Shaker už je na modrém. No. Modrá je ještě lehká, ona je taková, no. No. Já jsem to neměl říkat. No a kdybyste si tenhle parkour chtěli zkusit, tak napište do popisku videa a my vám pošleme nebo dáváme vám odkaz, mohli bychom to hodit na nějaké uložto, ten save na tu mapu, ne? No. I když já nevím, kde je to spawné, ale. No, to bude ale na spawnu. To bychom když tak museli vyplutit cestu. A já si teďka přesně nepamatuju, kde spawn je. Ne, nespawn je to na spawnu. Blbost. Oni to už nebudou mít jako server, oni to budou mít jako normální save, takže je to spawné tam. Buď to kde jsem skončil já, nebo kde jsi skončil ty. Já si myslím, že je to spawné úplně někde mimo, někde v tom světě. Počkej. Ukaž, tady jo, tohle, to modré to. Tady to modré to má být ta zeď se žebříky, přes které se skáče, jenomže už je se to... Už se přesto dostal, no. No a je to udělané na opačnou stranu, protože... To prostě tak je to udělané vyšlo. Na opačnou stranu, takže tam jste viděli, vždycky to nejde vidět, jak se to skáče zrovna. No a teďka tady máme parfencí. No to jsem udělal blbě a kruci. Takové nepříjemné věci většinou. Po fancy se skáče totiž špatně. Tak Shaker ale si vede dobře. Úplně si tady dáme placák, jak tady přiběhneš po tom mostku. To nepřiběhnu nikdy. Tady je totiž nejhorší skok. Jo, to je ten zárožák, co? No jenomže to je roh a výš.
To je snad nejtěžší skok v Minecraftu, co jde udělat, myslím. No, ještě je takovej Krci! šmejdskej, že nad tím žebříkem máš, myslím, že Blok? blok a to je fakt hard. To možná ani nejde, já A já nevím, jsem tam ten někteří. jeden skočil. Když jsem to stavěl, tak jsem to skočil. Jenomže teďka to neskočím. Že teďka je to na kameru, to se mi nepovede a nic za boha. Tak já se nebudu dívat. Já tě jdu čekat tady na konejnic. Krci, už přeskakuju ty fence. Bum, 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 bum. Vím, asi si říkáte, ten most z toho, z té vlny je hnusný, ale chtěli jsme to prostě udělat, aby to bylo jasné, že prostě zelená ta. Prčin, ale ne. Je to jasný prostě. Počkej, oni tu jsou dva ty skoky? A tady ten se nemusí využít, Já ne? jsem tam dal dva. No. Ježíš, já jsem idiot. Ale tady ten se nemusí asi využít, ne? Nevím. Z tohohle skočíš tady na to. No, jako technicky za to jo. I už začíná noc. Kruciálně, já už neskočím ani na ten první fence. Tak to přeplavej. Aby jsme se to vyspali a půjdeme sundat to vajíčko, ne, na kameru. Můžem, no. Počkej, já to zkusím teďka. Jo! Jo, dobře. Jdeš i tam ten? A Jo, ne, kašlu to. shaker je zde. Jo, mám to. Tak pojď, vítěznou cestou. Co ty tu děláš, ale? Kde si, to je úzké. Je no, sekám se tam. Jsem tam. Dobrá. Takže Dobrý, ty tak už máš tamhle. právo jet finále, no. No. To je super. Je dobré, že? Postavit mapu a nemít právo jet finále. No tak ty nemáš to právo. Ale ten parkour nestavil. No. Ej, mě proletěl šíp před očima. Před očima. Fakt. Od toho skeletona. Super. Kruci. Wow, Kruci. to co děláš? Tam dáváš vodu před to. Takže jdem se vyspat asi. Jo. Já pak vezmu piston A půjdeme tam teda. a půjdeme ještě do toho endu a tam to zakončíme. Sebereme si vajíčko a zakončíme to. Dobrá, vem ten piston, já už půjdu napřed, jo. Počkej, máme nějaký vycraftěný piston, ne? Asi ne. Tak já udělám na rychle. To zvládneš, ne? A tu pootočil, Je takže to tudy, pohodě. že? Musím zabít to skeletona, paráda. Na jednu ránu, to se mi líbí, jajda. Trochu skok. A já teď nevím, jestli je to tady přes tu řeku, ale myslím, že jo. Paráda, Farmujeme shaker pistol, to. mám, ale ještě potřebuju tu Jdu dobře, ne? páčku. Jo, myslím, že jo. A ještě si vezmu nějaké bloky s sebou. Jo, už to tam načítá, takže je to tam. Paráda. Počkej, tak já se na té portnu. Jinak určitě, kdo neviděl, jak se sundává drak, nebo jak vypadá, tak určitě vám to ukážeme pak na našem serveru, To protože my už určitě, jsme ho ale tady já si sundali. myslím, že jestli tohle někdo neviděl, tak má si Minecraft teďka koupil. No, já jsem jakože Protože tady tohle byl drak už je v první. Minecraftu bych řekl docela dost dlouho. Všechno je tam od začátku, ne? Ne, není. Není od začátku? Není. Já nevím, v jaké verzi byl přidaný, ale od začátku tam rozhodně není. No, Byl já přidaný jsem. jako, bylo už tam hodně updateů po tom, co byl přidaný, ale už je to taky dost dlouho. Já jsem vlastně tady tohle je první server, kde jsem toho draka sundal. No, proto je to bylo celkově poprvé, No. Počkej, já si musím dojít. ne? Bum, bum, A běžím napřed. Potom tam musíš dostavit tu cestičku někdy. Jo, to To není uděláme úkol. časem. A i k tomu, a i ke spawnu, ne? No, ke spawnu uvidíme, no. Zkusíme to, jak já zkusím přetáhnout ten save a zkusím si to hodit. Víš co? Do single playeru, jakoby. Ano, a kde mě to spawne? Já si myslím, že by to mělo spawnout buď to, jako kde jsem skončil já, nebo kde jsi A skončil já ty. myslím, že to bude na spawnu, anebo úplně někde jinde. Spíš se bojím, že Úplně úplně někde jinde a že bychom jim museli psat souřadnice, nebo tam udělat nějaký teleport, nebo něco. někde jinde by to být nemělo. Buď to na spawnu, nebo jakoby za mě, nebo za tebe. Někde jinde by to být nemělo.
Jestli... Podle mě Podle mě jako... nehrám Nevím, zo. no. Uvidíme. Když to spawnou Nevím, úplně jak to někde funguje, jinde... když se dávají totiž servery z multiplayeru a ze single playeru. Když to Ze spawne... single playeru totiž tě to dá určitě tam, kde jsi skončil. Víš co, když to spawne úplně někde jinde, tak bychom dali command bloky, které by tě potly na spawn a od spawnu by byla cesta prostě k tomu. No. Našemu kompletu. Už jsi tam? Skoro. Já už jsem totiž to, já už jdu dovnitř. OK. Už se tam viděla i můj nick. Jo. Ale s tím vajíčkem počkej na mě. Jo, však čekám. Jo, tady to máme jinak označené takovým cobblestoneovým sloupem. No, ani víme, kde to je. Takže jinak bychom to furt hledali. Jejda, teďka mi tam Steam. Někdo mi píše na Steam, sakra. Fuk. Jde to vůbec nějak vypnout ten Steam pro příště? Jo, můžeš se hodit offline. Jo, jde to. Zaházej tu lavu radši, no. Však už jdu na to, protože ty seš tež takový šikulka. Že do toho spadnu. A mohl jsi to spíš udělat z toho obsidiány, to by bylo hezčí. Počkej, skočíme spolu. No však čekám. Tak jo, tak 3, 2, 1, tady. BOOM! A bacha, my tady máme ten tén, jo? Jo, jasně. Vím, vím, vím. Musíš tam doskočit, nebo počkej, já tady udám trošku to. No radši jo, protože kdybych to vyfailoval přímo v letplay, to by byl trapas. No. Jo, takhle vypadá end, lidi. Snad tady myslím, nebude to ten drak. Kromě tebe. Do pytle! Já jsem se koukl... Ne! Ty seš dement! Počkej, piš to. Rychle! Ty jsi to nestih. Já? No, já jsem už dával to pacep, to vidíš? Do pytle! Ty jsi dával to jo. Však ale acept ti je k ničemu. Já... Jo, fakt. Do pytle! Seš vůr, kolik jsi měl u sebe věcí! Diamantový meč, diamantový krumpáč, diamantový chestplay. Bože, ty seš vůl. Ty si dáš srandu, že... Ne, ježišmarja, ty, ty. Já jsem to měl skočit, sakra. A co jsi dělal? No já jsem čekal, než postavíš most. Jak než postavím most? No jsi stavil most. Já jsem nestavil most, já jsem říkal, že to jenom trošku posunu. To je fuk, přijmi to, prosím tě. Nemůžeš. Co nemůžu? Že nejsi ve stejném světě jako já. Ale tak... Ti to tam píše, ne? No, že nejsi ve stejném světě jako já, to mi to tam píše. Bože, tak to tam musím dojít? No. Takže střih lidi. Takže nazdar lidi, my jsme zpět. Po menším failu, no. Menším? Dobrá, takže už jsme tady. Menší fail. U toho vajíčka, zastavili je, jsme tady. Když tě třeba náhodou zastavili jsme tady ten zombie, teleport, vlastně, co vám fail. Začne ukazovat ty titulky. Vlastně nevíme vůbec, co by to udělalo s tím serverem. Takže to teďka určitě zkoušet nebudem, no a teda budem si dávat vajíčko, takže no, 3, tak. 2, 1, teď, jo, mám ho. Super, tak ho nikam hlavně. Vylíhne se, je možné, aby se z něho nějak vylíhl drak, asi ne, že? Ne. No a tím pádem už to tady můžeme ukončit, takže... Portneme se ještě domů asi a no, před jo. Barákem hodíme konec. Tam nebudeš mít hlavně. Nemám tam, no. No, takže tak. Trochu mě to štve, ty věci. Mrzí mě. Tak jo, takže pojď se připravit, jdeme to ukončit. No, já jsem prostě brnka, sakra. No, dobrá, takže, lidi, tohle byl pohled na náš server teda, snad jste se pobavili u videa. Takže my vám poděkujeme za zhlédnutí, nějak to video ohodnoťte, like, odběr, komentář. To jsme neřekli v minulém díle. To je úplně fuk. I máme tam nové outro, pokud jste si všimli, trochu já ho tam nebudu dávat. No tak ty stejně Minecraft netočíš. No ale jako u mých videí, že nebude. No, no to je takže, škoda, ale to je škoda, šikre, to je škoda. Takže lidi prostě... Plýtváš mým uměním. Ticho už. Dobrá, už začíná noc, takže radši to rychle takže ukončím, ať nás nezabijou. Mikrofon, takže lidi, takže, snad nás tam teďka půjde slyšet, nevím vůbec. Doufejme, like, odběr, komentář, cokoliv, Rekvil je idiot a u dalšího videa zase čau. Čaute.